Padre, cari fratelli, Svatý otče, drazí bratři, 65 anni fa před 65 lety un fratello ordinato con me jeden spolubratr zasvěcený se mnou sulla immaginetta di se rozhodl na pamětní obrázek své první měse napsat pouze jedno slovo in greco, v řečtině. Eucharistomen. Eucharistomen. Convinto che con questa parola nelle A byl přesvědčen, že tímto jediným slovem quanto si può dire řekl všechno to, co se může říct právě v této chvíli. Eucharistomen grazie, znamená vzdávat díky. grazie a tutti. Díky za všechno a všem. La sua bontà, Děkuji vám, svatý Otče, za vaši dobrotu, za to, že snášíte ten nejhlubší význam toho, co se schovává v tomto slově, to, co se objevuje v liturgii slova. Vzdál díky, lámal a rozdával. Eucharistomen nás odkazuje právě k této realitě vzdávání díku. Je to ta nová dimenze, kterou dal Kristus, který se proměnil ve vděčnost na kříži, své utrpení. On dal všechno pro svět. A on byl proměněn a proměnil také celý svět. A on nám to dal a dává nám každý den chléb pravého života pro tento svět díky své lásce. Nakonec se chceme vložit do tohoto díkučinění a tak přijmout skutečně novost života a pomoci této přeměně světa, aby to nebyl svět smrti, ale života, aby to byl svět lásky, která zvítězila nad smrtí. Díky vám všem, ať vám všem Pán žehná. Úprimné a hlboké slova Benedikta XVI. Emeritného pápeža Josefa Ratzingera.
Dominus vobiscum, sit nomen Domini benedictum, et in nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Pápež František udelil požehnanie na záver stretnutia, ktoré je poctou Benediktovi XVI. Od jeho kňazského svietenia vysviacky presne zajtra uplynie 65 rokov, ako už dnes viackrát zaznelo z úst nielen svätého otca, ale samotného Benedikta XVI. Či kardinála Angela Sodána, dekana kardinálskeho kolégia. Toto vzácné setkání, které se odehrálo před zraky televizních kamer a díky kterým jsme mohli být přítomní také my, ukázalo velkou vřelost, vděčnost, která panuje mezi těmito papeži, mezi emeritním papežem a současným papežem Františkem. Spolupracovníci z rímskej kúrie pozdravia Františka ako aj Benedikta XVI., ktorý k výročiu svojho kňazstva dostal zvláštny dar a tým je prvý zväzok nového edičného cyklu talianskeho nakladateľstva Cantagalli venovaný kňazstvu Učiť a učiť sa Božej láske. Predhovor k týmto zväzkom napísal samotný pápež František, čo samé o sebe nebýva zvykom, pretože pápež Bergoglio poprvýkrát v písanej podobe uvažuje o svojom predchodcovi a táto kniha bola hneď vydaná v 5 svetových jazykoch. V této předmluvě papež František ocenil svého předchůdce, nazval ho papežem teologem, ale sklonil mu velkou poklonu, když o něm řekl, že to je teolog, který svou teologii prožívá na kolenou. Jak jsme měli možnost zaslechnout i během tohoto přímého přenosu, papež Benedikt XVI. Nikdy nepřestal být knězem, který pracuje pro lidi, kteří chce zvěstovat Boží lásku. Není to člověkem, který je uzavřený ve studené a chladné teologii, ale je to člověk, který chce pronikat do tajemství Boží lásky a tuto lásku chce zvěstovat také druhým lidem. A ako Benedikt XVI. Povedal aj v deň svojej rezignácie vo februári roku 2013, naďalej platí, že sa venuje celej cirkvi službou modlitby. Pán ma volá, povedal svätý otec, emeritný svätý otec dnes, aby som vystúpil na horu a ešte viac som sa venoval modlitbe a rozjímaniu. To neznamená, že opúšťam cirkev, ale naopak, a pokiaľ to Boh odo mňa žiada, tak práve preto, aby som jej mohol slúžiť naďalej s rovnakou oddajnosťou, s rovnakou láskou, s akou som sa o to snažil doposiaľ. Benedikt XVI. Získal jako dar pro toto výročí. Mluví o Boží lásce, nicméně svazky, které budou následovat, ukazují celou šířku toho, čemu se věnuje kněžství a čemu se také věnuje naše křesťanská víra. Další svazky totiž budou věnovaný tématům věda a víra, kreativní menšiny, politika a víra, univerzita a závěrečné téma bude Eucharistie. Prvý zväzok Učiť a učiť sa Božej láske dnes predstavil kardinál Gerhard Ludwig Müller, prefekt kongregácie pre náuku viery. A ten zároveň poznamenal, že teologické dielo Josefa Ratzingera, neskoršieho Benedikta XVI. Ho radí do zástupov významných teológov na Petrovej stolici, akým bol napríklad aj pápež Lev Veľký, svetec a učiteľ cirkvi. Jsme vděční Josefovi Ratzingerovi za to, co vnesl v oblasti teologie do života církve, také za jeho jasná slova, kterými se vyjádřil k mnoha aktuálním problémům, které zažíval ve svém pontifikátu, kterých bylo skutečně hodně, kdy s velkou erudicí, pohotovostí, schopností formulovat jednotlivé výzvy a pojmy pojmenovával konkrétní věci a snažil se vytvářet nové prostory a také nová místa pro setkání.